Přestože Patrick Wilson pobýval za mřížemi poprvé, snažil se působit maximálně sebevědomně. Věděl, že nesmí dávat ostatním vězňům najevo svůj strach. Se starou ošuntělou matrací a několika osobními věcmi stařík jen stěží držel krok se dvěma vymakanými dozorci. Nakonec se jeden z dozorců zastavil u dveří, zacinkal klíči a chvíli mu trvalo, než odemkl. Pan Wilson se nadechl jako před skokem do vody a jakmile se otevřely dveře, vstoupil dovnitř. Světlo v celé bylo téměř k ničemu. Senior prohlédl všechny přítomné vězně. Dobré odpoledne. Odpovědí novému vězni bylo napjaté ticho. Skončilo teprve, když jeden z uznávaných vězňů neochotně zamumlal: pro někoho dobré, pro někoho ne, dědo. Když to pan Wilson uslyšel, zpozornil a připravil se na možný útok. Stařík věděl, že ve zdech státní věznice by bylo hloupé očekávat okamžitý respekt od někoho, kdo opakovaně porušil zákon. Poté, co se vypořádal s počátečním rozrušením, se pan Wilson opatrně zeptal vězňů, kam si může odložit své věci. To záleží na tom, jak se tu chceš mít. Dej si věci tamhle na lůžko, téměř u záchodu. Stařec viděl, že v celé jsou i jiná místa na spaní, která by byla mnohem vhodnější. Nelíbí se ti to tady, že? Co jsi chtěl, pokoj v pětihvězdičkovém hotelu? Zeptal se jeden z vězňů, který si okamžitě všiml úzkosti ve starcově tváři. Mně to vlastně nevadí, zamumlal pan Wilson. Tak to je správně, to by byl dobrý začátek. Napřed si dej čaj z tohohle hrnku, řekl vězeň u stolu tónem, ze kterého bylo jasné, že žádné námitky nezaberou. Pan Wilson přistoupil blíž a znepokojeně pohlédl na hrnek s aromatickou tekutinou. Chtějí mě snad otrávit? Nedá se nic dělat, když už tady musím zemřít, nevyhnu se tomu. A vzal hrnek do ruky. K jeho velkému překvapení byl hliníkový hrnek děravý. Aby čaj nevytekl na podlahu, pan Wilson ucpal otvor prstem a nápoj vypil pomalými doušky. Všichni vězni velmi pozorně přihlíželi, jak stařec pil nápoj. Když byl hrnek prázdný, začali vězni vzrušeně mluvit a ten, který předtím panu Wilsonovi čaj nabídl, řekl: no sám si zvolil svůj osud tady, dětku. Patříš na postel u záchodu. Stařec pokrčil rameny a šoupavým krokem se odpotácel k lůžku. O něco později si uvědomil, že trik s děravým hrnkem byla jen zkouška. Podle místních zvyklostí měl stařec odmítnout čaj v takové nádobě. Byl vyhrazen pro vězně z nižší kasty. To je v pohodě, nějak to přežiju, pomyslel si senior a ulehl na tvrdé vězeňské lůžko. Doufal, že brzy usne, ale usnout nebylo tak jednoduché. A ve svých vzpomínkách se zatoulal do doby, kdy si žil v srdci hustých lesů, které proslavili stát Oregon. Na počátku své kariéry byl Patrick Wilson učitelem. Jeho hodiny za ta léta navštívili stovky studentů. Doma na něj vždy čekala jeho milovaná žena Charlotte. Strávili spolu neuvěřitelných 45 let ve vzájemné lásce a úctě. Pan Wilson neměl děti, své žáky bral jako vlastní. Mnozí z nich dosáhli v životě úspěchu a dobře se uplatnili. A když panu Wilsonovi začalo selhávat zdraví a zrak, nezbylo mu nic, než opustit práci ve škole. Měli s manželkou nějaké úspory a koupili si malý domek, téměř u lesa. Pan Wilson měl přírodu velmi rád a pokud něco nenáviděl, byl to lov a pytláctví. Proto se snažil ze všech sil chránit lesní zvířata před nezákonnými myslivci a pytláky. Jednoho dne byl starý muž při hlídkování svědkem toho, jak tři pytláci zastřelili losa. Takový krutý čin vzbudil v duši pana Wilsona rozhořčení. Protože starý muž nikdy neměl zbraň u sebe, zvedl ze země větší ulomenou větev a pytláky zmlátil a odvedl na policejní stanici. A tito darebáci pak obvinili 79-letého pana Wilsona z ublížení na zdraví, psychické újmy a přepadení. Senior samozřejmě chápal, že pytláci nejspíš mají známosti ve vyšších kruzích. Záhy policie dostala nařízení zločince osvobodit a obvinit pana Wilsona. Soudní řízení, jak se dalo čekat, proběhlo rychle. Přestože si manželka pana Wilsona najala dobrého právníka, byl odsouzen a vzat do vazby. A nyní stařík ležel na tvrdém vězeňském lůžku
poslouchal chrápání ostatních vězňů a díval se do stropu. Nervové vypětí posledních dnů se podepsalo na jeho zdravotním stavu. To nic, já se z toho dostanu. Charlotte slíbila, že najde dobrého právníka. Třeba se mu podaří změnit rozsudek. Neustále si v duchu opakoval a marně se pokoušel usnout. Charlotte Wilsonová měla svého manžela velmi ráda. A když v pokročilém věku ztratil všechny vlasy, starostlivá žena mu obstarala paruku. Ale teď, když byl nucen pobývat v celé s odsouzenými zločinci, si pan Wilson uvědomil, že paruka už je mu k ničemu. Navíc už nedržela na hlavě a stejně by za chvíli upadla. Senior si sundal umělé vlasy a schoval je pod matraci. Tu noc pan Wilson nespal ani moment. Ráno se cítil vyčerpaný a ještě více vysílený než večer. Vězni nevěnovali pozornost tomu, že jich nový soused přes noc přišel o vlasy. Když však pan Wilson šel k umyvadlu, jeden z nejuznávanějších vězňů v celé najednou řekl: Tak vás zdravím, pane Wilsone, to je to poslední místo, kde bych vás čekal. Jak je to možné? Starý muž se překvapeně rozhlédl a uviděl za sebou stát Raymonda Summerse, kdysi to byl jeho žák. Ano, Raymonde, vidíš, jak to v životě chodí, odpověděl pan Wilson smutně a odpotácel se ke svému lůžku, vyhrazenému pro nejníže postavené vězně. Raymond se však svému bývalému učiteli postavil do cesty. Toho muže dobře znal a došlo mu, že se musela stát obrovská chyba. Raymond měl nejeden záznam v trestním rejstříku. Věděl tudíž, že je nanejvýš nepravděpodobné, že se jeho starý učitel dopustil tak vážného přestupku. Nejspíš jen někomu vadil a rozhodl se ho potrestat takovým ponižujícím způsobem. Pan Wilson kdysi velmi pomohl svému žákovi. Kluk pocházel z chudých poměrů a pro všechny ve škole byl vyvrhelem. Nyní osud svedl Raymonda a jeho bývalého učitele opět dohromady, v cele. Raymond se chtěl panu Wilsonovi odvděčit za jeho laskavost a tak ho okamžitě vzal pod svou ochranu. A to i přesto, že vedení věznice se to vůbec nezamlouvalo. Manželka pana Wilsona nestrácela čas a podařilo se jí najít dobrého právníka. Ten dokázal vybojovat přezkoumání případu. Navíc se případu nespravedlivě odsouzeného dostalo velké medializace. Veřejnost byla nespokojena s postupem policie a soudu. A tak ani ne po dvou týdnech byl Patrick Wilson na svobodě. Přivítala ho jeho milovaná Charlotte. Děkujeme ti, Raymonde. Vždycky jsi byl hodný kluk. Pevně doufám, že přestaneš se zločinem a začneš nový život, řekl pan Wilson, když objímal svého bývalého žáka na rozloučenou. Policie a vězeňská správa se nespravedlivě odsouzenému seniorovi omluvili. Pan Wilson nyní mohl nadále chránit obyvatele lesa jako dřív. Nyní se už však choval zdrženlivěji a pokud už musel zasáhnout, držel se pouze legálních metod. 2 roky utekly bez povšimnutí. Jednoho dne někdo zaklepal na dveře staříkova domu. Pan Wilson nikoho nečekal, když otevřel dveře, překvapením stuhl. Na prahu spatřil Raymonda Summerse. Tak jsem si řekl, že bych vás mohl navštívit. No a rozhodl jsem se, že musím nějak změnit svůj život. Zatím nemám práci ani peníze, ale to nevadí. Kdo chce, ten hledá možnosti a nevýmluvy, zamumlal rozpačitě bývalý žák. Pan Wilson se šťastně usmál a objal Raymonda. Nevadí. Nikdy není pozdě začít nový život. Pomůžu ti s prací. Místní lesní hospodářství vždy potřebuje pracovité lidi. Budu rád, když můj žák taky začne chránit zvířata místo, aby je zabíjel. Dodal stařík a pozval Raymonda dovnitř. Nad šálkem voňavého čaje s jablečným koláčem začali pan Wilson a jeho žák vzpomínat na školní roky plné zábavných i trochu kuriózních okamžiků. O několik let později potkal Raymond Summerse svou spřízněnou duši, která mu vrátila víru v lásku. Těžko říct, jak by v životě dopadl, kdyby ve vězení nepotkal svého učitele ze základky. V životě není nic náhoda. A nečekané setkání pana Wilsona a Raymonda prostě mělo svůj účel.